Dobrý den, my vás vítáme opět u rubriky Rady ptáka Moreňáka u našeho Bořka stavitele, co přišli překvapit do jedné opavské zahrádky. Už se pojďme podívat za ním, co tady kutí. Dobrý den, pane Bořku. Ježiš, dobrý den. Dobrý den, Rady ptáka Moreňáka opět. To ale není vaše zahrádka, ne, tohle? Ne, to jsem dostal na starostě. Se nacházíme v lokalitě od lokality zahrádky od Vladimíra, který mě poprosil, abych mu to tady odopečoval, protože mu to stárne. Jen prostě jele do Brna, protože tam je redaktor výstavy květů Jižní Ameriky. No, takže já mu to tady vidíte? To je Vilémek, to je můj pejs. No, to je šikulán. No, takhle. Jinak čekám si tašno vlastně. Ano, a můžete nám ukázat nějaké, máte tady taky nějaké okrasné rostliny, jako tam v Běltíně určitě, na vaší zahradečce? Určitě se tu něco najde. Tohle je například zapíkací salén, ale tohle je kadeřová, ne, to je to samé ještě. Tohle je kadeřová kapusta, to je už zbytek z Gerber zase. No. A tak tady tohle je přesně, to si Vladimír tím z Jižní Ameriky dovezl mu ten strejda, který tam žije. A to je, co to je toto? To je hněvoška babovoka. To je zajímavý africký název, ano. Ona je zajímavá tím, že... Věděl byste i latinský název? Hybridus hněvošicus. Jo, a ona je zajímavá tím, že se nemusí zalévat vlastně. Ona roste úplně sama, no. Jablka... Takže on je to takový plevel, ano? Ano, tady už ty včely nejsou v tom, to už vidíte jak krásně. To začíná zrajovat. No. Je to, tady si můžete nechat. To je zajímavé ten plot, že on roste od spoda, jo. Ono normální jabka rostou takhle dolů, ale on tady tenhle je opačně, no. Ježiš. No. Já jsem minulý sliboval ukázku. Takže... Ano, vy jste sliboval, tak jestli můžete něco... Určitě ukážu vám ukázku zastřihávání tady třešťanů. Aha, vadí to ve výhledu, nebo? Určitě ve výhledu a vůbec manipulací s nábytkem jako takovým, že se poženeš. A ono to spadne třeba. A pořád tady Vladimír grilovačky, takže ono, jak tu chodí lidi, tak furt prostě do toho balkónu. Jinak krpnové ještě. Aha. To jste stavěl sám, nebo? No to jsem stavěl s Maruškou zase, je to ze Savopaponu, tentokrát. A zajímavé je v tom, že vlastně on nehoří dřevo. Ono je to jen tak na okázku. No, pojďme už k samotnému zastřihávání. No ano, moment, v elektřině to máme všechno. Tohle jsem vytočil, prosím. Vidíte jo? Tohle jsem vytočil v Maufieldu. Vilémku, běž na místo. Já teda přesně nevím, já jsem to ještě nikdy nedělal, jo, ale tak uvidíme. Moment, já se na to trošičku lépe postavím. Máte to v záběru? Ano. Mám... Můžu? Můžete. Kde žiju? Ano. Tak takhle by to mělo vypadat vlastně. Ale opravdu... to pak krásně se to srovná. Pozor na ty kable, pane Božku. To nemůžete... To se mi minule stalo, já jsem přijel čekačkou kabel a od té doby mám tady do pravou ruku slabší, do mě to hodilo šok, od té doby mám traktůrek a jezdíme traktorkem s benzínem. No ale to je docela malá zahrádečka na trakturek, ne? To není moje, ne, jako na svojí zahrádce. Aha. No, takže jako to bylo tak jako never, nějakou zajímavost? Dobře, no, tak jestli... Nevím žádnou. Dobře, tak ani po vám... vám se tu rojí ty čmeláci, podívejte. Ukažte. Máte... Tohle je taky... Ono je to chráněný zvíře, to jste asi nevěděl. No to jsou chráněný kytky zase. Nemůže takhle si nechat. No, tak my se tady posuneme zase dál. Náš pořád Rady ptáka Moreňáka už se stejně chýlí ke konci, už
náš čas přetékáme do basketbalu, ano. takže děkujem, nashledanou. Nashledanou. Tak zase někdy, pane Božku. Určitě, budu se těšit.